Dovolte, abych se představil, jmenuji se Ondřej Jajcej. Před 3 hodinami jsem přelezl vysokou zeď, která odděluje svět živý od světa mrtvých. A samozřejmě, jsem tu ilegálně. Až toto představení vidí nějaký ambiciózní psychiatr odchovaný a vychrlený alopatickou univerzitou, označí mě jednoznačnou diagnozou. Nekrocvok. Na této planetě se objevily bytosti, kteří si říkají lidé. Nakloupli do země kolik a řekli, toto je můj. My katolíci jsme byli přesvědčeni, že máme pravdu, ty evangelíci ne. A kdo je pravdivý, při něm stojí Bůh. O moji sbírku už projevili určitý zájem vědci z ciziny.